Vojnár z Spišskej Novej Vsi, Vlastimil Vojnár. Pán Tere, viem, že to teraz asi veľmi boli, ale poďme od začiatku, čo rozhodlo ten zápas číslo 7? Ja bych chcel v prvé řade pogratulovať zvolenú ke čtvrtému bodu a zisku série. Rozhodli maličkosti, detaily. My sme dneska byli o ten gol horší a tím pádem sme tu sérii prohráli, ale my se určitě nemáme za to stydět, protože jsme to dali jsme ze sebe absolutně všechno a o ten gól to nevyšlo. Bylo to iba o tom jednom trestnom střílení, alebo bylo za tím víc věcí? To je těžké tak po zápase říct. Samozřejmě to ovlivnilo trestné střílení, ale my jsme tam měli spoustu šancí, které jsme nevyužili. Měli jsme dát přesilovku, nedali. Takže nevím, co k tomu říct. No, je to teď po zápase, to je takové jako celkem na analýze je čas, bych řekl. Aká bola ta celá séria proti Zvolenu? A my jsme věděli, že oni jsou výborní na puku a že jsou bruslařsky perfektně vybavení a silní v osobních soubojích. Snažili jsme se to eliminovat. Měli jsme nějaký plán, který se nám podařilo prakticky bez zbytku splnit a tím pádem, že byli lepší o ten gól, tak postoupili. Napriek tej prehre, bronzová medaila je fantastický, obrovský úspech pre klub. Já jsem neslyšel vůbec nic jsem neslyšel. Neslyšel jsem nic. Obrovský úspech pre klub, bronzová medaila. Tak samozřejmě, že jo, že nás to bude týden štvát, ale potom, jak se vyspíme, tak asi si všichni řekneme, že to byla super sezóna, že jsme dokázali celkem dost. Aká byla celá ta sezóna aj pre vás osobně, kam vás to posunulo? Strašně těžká, slyšel jsem to neznámé ligy, neznámým hráčům, neznal jsem prostředí, neznal jsem týmy, jak hrajou. Pro mě to samozřejmě velké plus obohacení a nějaká chuť do další práce. Víte si tu představit budoucnost? Samozřejmě. Děkujem.